Martine, tak jak se ti tady zatím v Národním divadle na oslavách 120. výročí líbí? No, tak jsem tady asi tak 2 minuty, tak zatím k tomu nemůžu moc říct, ale je to hodně rušno. Ty jsi sice slavistický nováček, ale co bys Slávy třeba do nějakých dalších 120 let popřál? Tak samozřejmě, aby se pokračoval v tom, je to ze dvou nejtradičnějších klubů v Čechách a myslím si, že klub jako Slavia Praha by slušilo, aby hrál o titul a ukazoval se v Evropě, jak to bylo doteď, takže samozřejmě, aby se co nejdřív Slavia vrátila do Evropy a v lize hrála o titul. Tak já si myslím, že je to velká sláva 120 let, asi se málo kdo může v naší republice pochlubit takovýmhle výročím a asi myslím, že je to důstojný oslavy, že to jsou kor v Národním divadle. Já si myslím, že asi i ta tradice Slavie si to zaslouží. Tak samozřejmě Slavie asi je pojem v České republice, stejně jako Sparta, tyhle dva kluby asi nerozlučně k sobě patří a já bych popřál Slavii, aby se jí v budoucnu a v dalších letech, v další stovce, při nejmenším, nebo do 80 do té 200, aby se jim dařilo a věřím tomu, že ty výkony a i to postavení v tabulce bude postupem času lepší. Slávě opravdu za tu dobu, za tu dlouhou historii urazila slušnou cestu a já myslím, že měli jsme dobrý léta, měli jsme horší léta, ale pořád ten klub si myslím, že pořád se rozrůstá, je pořád větší a větší a bych přál Slávě, aby to tak zůstalo, no, aby nikdy nepadnul, aby opravdu přežil všechno, co ho ještě čeká. A aby se samozřejmě v co nejbližší době zase zařadil mezi ty nejlepší týmy tady v Čechách a samozřejmě bych si upřál, aby třeba v té Evropě hrál nějaký významnější roli, ale na to se ještě budu muset počkat. No. Tak co byste Slávě popřál třeba do nějakých dalších 120 let její budoucnosti? Tak aby určitě po celou tu dobu vydrželi v první lize a vrátili se na vrchol tabulky tam, kam Slávě samozřejmě patří. A jak vidíte, tu nadcházející jarní sezónu, ta podzimní nebyla úplně ideální. Tak ta nebyla, ty přišli nějaký nový posily typu Martin Fenin a Marcel Gecov. Myslím si, že by to mohlo být dobrý a už teď v zimním turnaji se ukázalo, že fotbal hrál dobrý, tak doufám, že mi to vydrží do ligy. Ale co popřát Slávy výročí hezkýmu? Prachy, já bych Slávy popřál prachy, to je všechno. A když se řekne Slávy, co to pro vás znamená? Prachy. Ne, tak to je nějaký dědictví, jako který asi se přenáší v těch rodinách, jako se to stalo mně. Jo. Pro vás nějaký nejhezčí zážitek se Slaví? Asi otevření stadionu a tenkrát to poslední kolo, tak to bylo hezký, jsme se tam sešli jako rodina po dlouhé době, tak to bylo docela dobrý. A pak se ještě jako hezký zážitek, jednou si pamatuju, když na starém Edenu bylo, nezapomeň na Bradford, jako, že se tam nesmí kouřit. A mě to tenkrát vyšlo, tam nějaký pán na mě začal řvát, nekouřit, tady je zákaz kouření, tady je zákaz kouření. A já jsem řekl, já nešlukuju. To úplně to vyřešilo tímhletím. Milane, tak ty jsi jeden z těch, který dneska Slávě vystříleli vlastně triumf v Tipsport lize. Dal si Slávě takový dárek ke 120. výročí? No, tak to je sice pravda, ale myslím si, že to je takový hodně malý dárek, že Slávě dostala určitě lepší dárky než tohle 100 a do dalších let jí přeju, ať prostě se jí daří jak po sportovní stránce, tak i po ekonomický. Jestli můžu začít? Tak Báro, asi jednoduchá otázka, na kterou se vás někdo zeptal už tisíckrát, ale co byste Slávě jakým 120. narozeninám popřála? Jo, to už se mě zeptali dokonce, to budu, myslím, že budou pouštět tady, a tak aby asi tam přicházelo co nejvíc talentovaných dětí, aby Slávě mohla dál psát tu svoji slavnou historii, to jsem říkala. A samozřejmě každý klub potřebuje věrný fanoušky, který stojí při tom klubu v dobrým i ve zlým, no, to je nejdůležitější. Aby taky hráči byli srdcaři, no, a aby se zkrátka dařilo dál. U vás je náklonost ke Slavii rodinnou záležitostí? Částečně rodinou, maminka fandila vždycky, takže tak jsem to nějak jako zdědila. A potom jsem se objevila jako v atletickém oddíle Slavie, takže do Vršovic jsem jezdila celý gympl, takže to jsou pro mě velikánské vzpomínky. Tak Karole, asi jednoduchá otázka, na kterou se každý zeptal už 100krát, ale co by si Slávy ke 120. narozeninám popřál? No, ať je dále tak úspěšná, jak historicky byla, ať se zase i v současné situaci dostaneme čím dřív úplně na špici tabulky a ať dobře reprezentujeme v Evropě, protože na to je už tradičně Slávie zvyklá. Vy jste vlastně dneska porazili Olomouc ve finále Tipsport ligy, vyhráli jste celou Tipsport ligu, myslíš si, že to je dobrý příslib do té jarní části sezóny? Tak určitě, je to sice pořád příprava, ale já myslím, že i tady je vidět, že
že máme spoustu nadějných kluků, kteří v budoucnu můžou být přínosem pro Slavii a to je jenom dobře. Teď samozřejmě je potřeba, aby se to přemítlo v lize, ale já myslím, že to přijde, že budoucnost bude zase patřit Slavii. Tak vlastně dneska v den, kdy Slavia slaví 120. výročí v Národním divadle, se vám podařilo vyhrát zimní Tipsport ligu. Myslíš si, že to je takový symbol, takový příslib do té jarní části sezóny a do budoucnosti Slavie? Ježíš, tak já bych tomu rád věřil, tak já doufám, že to tak bude, protože tak dobrou přípravu jsme už dlouho neměli, ale příprava je něco jiného jak liga, tak já doufám, že nám to vydrží do ligy. Ty už si ve Slavii zažil strašnou spoustu sezón, seš tady nepřetržitě přes 7 let, pokud se nemýlím, jaký máš takový nejlepší nebo největší zážitek ze Slavii? Tak tam je to jasné, tam to jsou ty dva tituly samozřejmě a postup do ligy mistrů, tam není nad ničím jiným přemýšlet. Ivo, tak jedna jediná otázka, co byste Slavii popřál ke 120. narozeninám? Vše nejlepší, hodně úspěchů a ať žije dále. Po takovém nanicovatém podzimu, jak vidíte jarní část sezóny? Tak hlavně, abych pravdu řekl, aby se Slavia zachránila a v příštích sezónách, aby myslela na vyšší cíle. Pane primátore, jediná otázka, co Slavii ke 120. narozeninám popřejete vy jako slávista? Ke 120. narozeninám jako slávista jí přeju 100 titulů. Leoši, tak jediná otázka, co byste Slavii ke 120. narozeninám vy jako slávista popřál? Titul! Tak stručné a výstižné, vy jste poměrně dlouho psal do knihy hostů, tady můžete prozradit, co jste tam Slávy napsal? No po výhře, po proze, vždycky jsem s váma a je to pravda, takže dneska jsem si pořádně prohlíd naše Ačko v oblecích, vypadá výborně, vypadá jako jakýkoliv jiný Ačko klubů, který hrajou ty nejlepší soutěže, takže obleky už máme, obliče a účesy taky. A strašně věřím, že se prostě dočkáme znovu sezóny, kdy bude Liga mistrů. A doufám, že nebudeme muset čekat tak dlouho, jako čekali naše otcové. Vy jste celý slavnostní večer moderoval, to znamená, že jste jeden z mála, který se ho užil z té druhé strany. Jak jste si ho vlastně užil z pódia? No byla to pro mě čest, protože Národní divadlo a navíc všechny ty legendy vlastně metr od vás. Takže pro mě nezapomenutelná zkušenost a já nevím, jestli jsem byl předtím 100% slávista, tak jsem 110%, no. Nebyl to jediná otázka, kterou tady dáváme asi všem. Co byste popřál Slávii k jejím 120. narozeninám? Přál bych ji, aby pokračovala v tom nastoupeném trendu v poslední době, aby se vrátila do absolutní špičky českého fotbalu klubového a prosadila se i na mezinárodní scéně. To bych Slávii upřímně přál. Vy jste si večer užil jak z hlediště, tak z jeviště. Jak jste si vlastně celou tu slavnost užil? Musím říct, že to bylo krásný večer a pro mě byla podsta vystoupit významným slavistům na pódiu Národní divadla. Na to člověk do konce života určitě nezapomene. Stando, ty už si Slávii přál ke 120. narozeninám nespočetněkrát, ale dneska si vystoupal na pódium Národního divadla, užil si ten obrovský potlesk. Jak se ti to líbilo? Tak opravdu ty oslavy, ty 3 dny, které jsem tady prožil a vlastně byl jsem na všech těch 3 akcích, tak mi to jenom ukazuje prostě, jakou má Slavie hodnotu, jakou prostě má tradici a jaký je to klub, takže já jsem si to tady strašně moc užil a moc bych si přál, aby se to nadšení, které tady bylo, ta euforie, takový to stmelení tady ty Slavie přeneslo k nám do kabiny a aby mi na oplátku prostě za to všechno, co ta Slavie prostě pro nás znamená, aby jsme to fanouškům vrátili a začali jim dělat radost. V srpnu 2007 si zažil aplaus vyprodaného Strahova, dnes v lednu 2013 zažil aplaus vyprodaného Národního divadla, který byl větší. Tak já si myslím, že asi oba dva momenty byly nádherný, ale samozřejmě ten fotbalový pro mě znamenal daleko víc, ale jsem rád, že prostě lidi na to nezapomněli a věřím, že takovýhle krásný chvíle si budem připomínat pořád a hlavně doufám, že těmhle krásným chvílím, který už jsme prožili, takže se co nejdřív prožijeme znovu. Luboše, jak jste si celý gala večer v Národním divadle užil? Tak užil, tak samozřejmě jsem rád za pozvání a člověku to připomene vlastně, že s tímhle klubem něco prožil, něco zažil, potká tady spoustu známých, který třeba normálně v životě nepotkává a připomene mu to nejkrásnější chvíle ty sportovní kariéry. Když se řekne Slavie, vybaví se vám jeden takový nejsilnější nějaký zážitek? Tak jeden to bych asi ani neřekl, ale spíš právě to, že jí bylo tolik, že na to člověk právě strašně rád vzpomíná, ale jako určitě to období kolem toho 96. roku bylo určitě
dá se říct, jakoby pro tu naší generaci jakoby nejslavnější a jakoby určitě i nejlepší období pro mě. Tak jednoduchá otázka, co by si Slávy upřál tým 120. narozeniny? Tak, aby oslavila ještě další 120. Dobrý večer, jak se máte, jak se těšíte na dnešní večer? Těším se moc, protože jsem 13 let hrál za Slávy, tak celkem se těším na všechno. 120. výročí je dost, co popřát do dalších let? No, přeju Slávy, aby kopala na první místo, aby se dařilo hlavně.